Obec Chlumětín slavila v sobotu 27. srpna 630. výročí od svého založení. Malebná obec Chlumětín je dobře známá turistům, kteří se každoročně scházejí den před Silvestrem u pramene řeky Chrudimky. V sobotu 27. srpna do Chlumětína přijížděli hlavně příbuzní, známí i rodáci, aby spolu s obyvateli oslavili 630. výročí od první zmínky o Chlumětíně. Nejseverněji položená obec okresu Žďár nad Sázavou se může pochlubit i bohatou historií, kterou návštěvníci oslav objevovali na výstavě fotografií a místního umění v sále obecního úřadu. V hasičských zbrojnicích si zájemci zase mohli prohlédnout výstavu historické techniky. Oslavy začaly v 10 hodin mší svatou u kapličky a posvěcením křížku. Ve 13 hodin následovalo položení věnce k pomníku padlých a zazněla státní hymna. Nejen obyvatele, ale i rodáky a další hosty přivítal místostarosta obce pan Ondřej Pavlík, který alespoň symbolicky poděkoval všem, kteří se podíleli na rozvoji obce. Všichni přítomní uctili ty, kteří již nejsou mezi námi, minutou ticha. Následoval slavnostní průvod obcí, vepředu šli hasiči s praporem, za nimi představitelé obce a hosté, a pak hliničanka, která všem hrála do kroku a průvod uzavírali občané a rodáci. Kolem novostaveb, které symbolizují současnost i budoucnost zároveň, došel průvod do kulturně-sportovního areálu. Všechny přivítala paní Majka Šilerová, která moderovala celý odpolední program. Po několika písničkách hliničanky následovalo slavnostní zahájení s krátkými proslovy představitelů obce, senátora Josefa Klementa, poslankyně Moniky Oborné a bývalého senátora Daniela Kroupy, jehož maminka z Chlumětína pocházela. Místostarosta Ondřej Pavlík pohovořil o historii Chlumětína, zmínil i školu, která tu fungovala až do roku 1978. Přiblížil zvelebování obce, stavbu kapličky, historii hasičského sboru. Dále hovořil o stavbě vodovodu s kojeneckou vodou, přestavbě pečovatelského domu, přípravě nových parcel a mnoha výstavbách ve zcela nedávné době i o ekologických počinech, za kterou získal Chlumětín zelenou stuhu v soutěži Vesnice roku. Nebo o získání letošní ceny naděje za živý venkov za spolkový život v obci. Také hosté se pochvalně vyjádřili k atmosféře oslav, k sounáležitosti, pospolitosti i pracovitosti místních lidí, kteří dokážou táhnout za jeden provaz a popřáli lidem i obci hodně štěstí do dalších let. Bohatý doprovodný program pro děti i dospělé zpestřoval celé slavnostní odpoledne. Hliničanka zahrála k tanci i poslechu. Po jejím vystoupení následoval tanec místního jezdeckého klubu a neobvyklý byl tím, že na smetanovou skladbu Vltava tančil kůň. Po oslňujícím vystoupení se pak na koníčcích mohly po sportovně kulturním areálu povozit i děti. Pro ty bylo připraveno i spousta her a soutěží, do kterých se mohli zapojit i dospělí. A čekala je samozřejmě sladká odměna. Na parketu se zatím odehrávalo veselé šermířské vystoupení skupiny Vivamus, která do Chlumětína zavítala z Jihlavy. Následovalo vystoupení oblíbené skupiny ABBA Stars, která na parket vylákala malé i velké, ti všichni si naplno užívali tóny známých písniček. Pomyslnou třešničkou na dortu byla barmanská show Petra Hurty, jednoho z nejlepších barmanů u nás, který svými čísly dokázal probudit i ty, které odpolední sluníčko uspávalo. Taneční country skupina Ricatado z Linska předvedla hned několik choreografií a milovníci přírody si přišli na své přikomentované prohlídce dravců. Pohodové odpoledne, jehož partnerem byl kraj Vysočina Zdravý kraj, se pomalu chýlilo k večeru a na pódiu vystoupila hlinecká skupina Artur. Hrála oblíbené písničky k tanci i poslechu a stovky spokojených rodáků, občanů, sousedů a přátel se bavilo až do pozdních večerních nebo nočních hodin.